Tento pořad vám přináší Coop Jednota Kamenice nad Lipou. Coop, všechno dobré. Právě se vydáváme opět na cestu s pořadem na špacíru a bude to cesta opravdu dlouhá. Její cíl leží zhruba 100 km východně od Bělehradu, nedaleko srbsko-rumunských hranic v městečku Bela Crkva a jeho okolí, kde žije početná komunita českých krajanů. Češi se sem dostali už na konci 18. století v rámci plánované kolonizace za období Marie Terezie. Dnes má Bela Crkva, což v překladu znamená Bílý kostel, kolem 13 000 obyvatel a k českým kořenům se tu hlásí asi 800 lidí. Klidné městečko nabízí v okolí mnoho vyžití. Příznivci plavání a vodních radovánek se mohou vyřádit na 7 jezerech plných průzračné vody. Každou sobotu v Bele Crkve probíhá trh, který má dlouholetou tradici a kde můžete nakoupit snad úplně všechno. Od zeleniny, ovoce, přes oblečení, elektroniku až po živá zvířata. Už v samotných počátcích to předkové našich krajanů v srbském Banátu neměli lehké. V okolí Bele Crkve dosud žijí hlavně zemědělci a řemeslníci. Mnoho lidí je závislých na tom, co si vypěstuje. Naštěstí půda je tady úrodná, daří se ovoci, vínu i kukuřici. Na vesnicích v okolí města Bela Crkva chovají zejména dobytek a svým příbuzným ve městě tak české rodiny vypomáhají. Milá česká rodinko, tak jak se vám tady v Českoselu líbí? No, je to super. Je to báječný. Ale komáři jsou super. Je to také kusavé. Super práce. Jen několik kilometrů za městem na konci úzké silničky najdete vesničku Českoselo. Jsou tu dvě krátké souběžné ulice s českými jmény. Mezi staveními a velkými zahradami stojí kostel svatého Jana Nepomuckého, obecní úřad a muzeum, na které jsou místní patřičně hrdí, protože mapuje život českých krajanů. Kousek za vesnicí stojí malý hřbitov, kde si lze udělat představu o jménech rodů, které zde žili nebo stále ještě žijí. Patří mezi ně třeba příjmení Tesař, Sloup nebo Lexa. Třetí naší dnešní zastávkou je nejširší místo řeky Dunaj v Srbsku, Stará Palanka. Dunaj tady odděluje Srbsko od Rumunska. Využít můžete i služby převozníka, který převeze bez potíží i malý nákladák. Nás ale nalákala vůně rybí polévky v přístavní restauraci. Tak mi ukaž, co tam je. Sandál. To je právě kapr, ne? No. To byl kapr. Býval. Ale to mě baví vždycky cpát druhý lidi a vidět, jak tluf. Máš takovou malou rybu. No. A má to pusinku. Dívej, to je hlava. To kecáš. To má mé zuby tady odsud. Ne, ne. Víc se podívej. To je štika, to je štika. Hlavu nechci, hlavu nechci. To je štika. Dobrou chuť. Nebolí tě hlava? Chceš taky? Já ti jo, dám. Jo, vodičku si dám. Jdu, no pojď. Nechci. Nestrácejte hlavu. A až budete plánovat příští výlet nebo dovolenou, nezapomeňte na městečko Bela Crkva a jeho okolí. Vládne tady klid, pohoda a domluvíte se česky, to je přece výhoda. Tak zase příště na špacíru, na viděnou. Tento pořad vám přinesla Coop Jednota Kamenice nad Lipou. Coop, všechno dobré.